you're back. Zdraví vás Mulder u dalšího pokračování Assassin's Creed Odyssey. V předešlém díle jsme se dostali do Athén, aby jsme se zde setkali s Periklem, po kterém zrovna momentálně jde kult Kosmos a my musíme udělat všechno pro to, aby ho nedostal. Setkali jsme se s ním, ale aby jsme zjistili nějaký odpovědi a mohli s ním pokecat ještě víc jakoby v soukromí, tak pro něj musíme splnit nějaké úkoly. Jeden z nich byl záchrana politika. No teda nevěděl, že potřeboval zachránit, nicméně byl v nesnázích, to jsme vyřešili a ještě nám tu zbývají dva úkoly, útěk z Athén a Střepinový soud, takže se do toho hned zdáme. Každopádně nezapomeňte hodit palec nahoru, vpravo dole dát odběr mému kanálu, vedle odběru kliknout na zvoneček, abyste dostávali opravdu všechna moje nová videa. A v popisku pod videem je odkaz na moji facebookovou stránku, kde je veškeré info o natáčení a kam též vkládám odkazy na nová videjka. Trošku jsem si ještě pohrál s nastavením, takže ta plynulost té hry jde už jako znát. Jo, hold, v těch městech je to trošičku horší, no optimalizace této hry je bídná, ale běží to o dost plynulejc než minule, takže já si myslím, že to bude celkem cajk. S čím potřebuješ pomoc ty? You must be the one Pericles sent. I am. He said there was an ostracism vote, but didn't tell me what I'm here to do. Of course he didn't. That's what I'm for. If someone is exiled, can they return? If they do, they'll be punished. What does someone have to do to be ostracized? Anyone seen as a threat to the city or the people is enough. And then it is up to the vote. Some have been ostracized for simply being more disliked than the person they're up against. What's my role in this? The votes have already been cast. We don't have long before they're counted. Take the Ostraca in this bag and exchange them with the ones currently under guard. You want me to rig the ostracism? Pericles does, and he has his reasons, I'm sure. Bring me the bag you took from the room and I'll take care of the rest. No one will see me go in or out. Stay here. Oh, dobrá. Máme se dostat do budovy Logismos nágoře a sakryž budeme ovlivňovat výsledky nějakých voleb či co? No, je to možné. Ale ještě předtím se tady zastavíme za kovářem, protože máme level 19. Prodáme nějaký bordílek, který máme. A má cenu vylepšovat ty dýky? Podíváme se, jsou luxusní, jako o tom žádná. 60D347. Ale jo, to si vylepšíme. Tyhle 100%, protože ty jsou úplně brutální. A jako od minulého dílu se tohle stala. Tyhle ty dýky se staly mou nejoblíbenější zbraní, protože jsou rychlý, damage dělají a wow, sakra, je to masakr. No dobrá, máme se teda dostat do budovy Logismos na Agoře. Ale nikdo mě nesmí vidět. Což mi ještě teďka připomíná, že tady máme nějaký dovednostní bodíček. A co bychom tam mohli dát? Ty jedy bychom mohli boostnout. A nebo, ano, tohleto. Odhalení. Jo, tak to 100%, 30 jardů. A vyžaduje pátou úroveň kopí. To je docela dost. No, ale určitě to bude stát za to. Takže spal válečné zásoby a výběr poklad. Schováme se tady do růží. Pokud to půjde. Či jestli to jsou nějaký růže, no prostě jsou to nějaký kytky. Dobře, zavoláme si Ikara, ať nám to tady trošičku průbne. Tak, Ikare, hledej. Tak, tady máme truhličku. Ještě se tady trošku prolítnem. A zkusíme zavětřit opravdu maximum, co jenom jde. Co pak to tady je? Aha, voják. Oh, shit. To se dím, že si mě frajer nevšiml. Tamhle ještě jeden, který není označený. Co to je za bordel?
Ikare, Ikare, sakra, co to je s tebou je? Tak, na tohle frajera hvízdnem. Nádhera. No, co tamhle s těma dvouma? That's odd. I should go look. Tak, přesně, pojď se podívat. Jenže oni jsou tam podle mě bugnutý. Tenhle průšvih se dá vyřešit jednoduše. Můžeme použít Leonidovo kopí. Když se na něj portnem a totálně ho zmasakrujem. Ale... co tam letí vzadu? Koukám, že to šlo. Akorát je potřeba ho teďka rychle ukrýt. Parádička. Trošku riskuju teď tenhle přeběh, ale jde to. Tak, tady frajera též odklidíme někam do křoví, protože jedině tam ho nikdo nebude hledat. Ajajaj, něco tady ještě je, něco tady ještě je. No, to je spíš někde vzadu asi. Jo, ono tady vedle je taky nějaká budova s čímsi. Co teď? Koukám, jeden stráž nejde mým směrem, tak ho pěkně odklidíme. Úplně jednoduše hvízdnem. Támhle ten... bude taky celkem v pohodě. Jo, dobrý, on jde tímhle směrem, to pro mě možná bude příhodnější. Tak, odstranit ho pěkně tady v keříku, to je vončo. Potom bychom mohli zkusit hvíznout tady na toho frajera, i když koukám nemusím. Protože on se rozhodl, že sem půjde sám. Tím lépe pro mě. Super, a už zbývají jenom dva. Nicméně... jo, tohle bylo hodně těsný. Ale jsme tu. Každopádně odtud máme... ještě vzít nějaký jiný věci. Spálit válečné zásoby a vybrat poklad. No. Tak, pojď fešáku, trošku to štípne. No a už mi tady zbývá jenom tenhle ten frajer. Vyměnění pravé ostrakony za falešné. Aha, oni se ještě nějaký nacházejí někde nahoře. Dobrá tedy. Dobře, frajer mě asi zahlíd, ale... jenom asi. Teoreticky bych ho mohl odstranit. Jop. Dostal to pěkně one hitem, což je dobře. No a teď konců už se tady můžeme pohybovat úplně beztrestně, ale no tak. Já se tady podpálím, to není normál, to není normál toto. No, vyzbíráme to tady pěkně do sucha. To víte, kořist se vždycky hodí. No nevím, jestli zrovna hrášek, ale... tak, vylezeme tady hore. Pokládeček máme též a teď už jenom ty zásoby váleční.
37 kůží, dejme tomu. Akorát je teda pravda, že teďka oslabuju aténské síly, no, což zrovna jsou síly Periklovy, což není dvakrát dobrý, ale co se dá dělat. Dobře, běžím teda zpátky odevzdat úkol a uvidíme, jestli se to bude nějak chainovat nebo ne. Páni, a ty sochy vypadají fakt trošku věrohodně, a kdyby tady stál opravdový frajer, akorát třikrát tak větší. Sorry, děvče. Tady už jsou nějaký nepokoje, koukám. It's done. You work quickly. What are you going to do with them? Dump them in a well. Ah, it looks like the official has arrived. The votes have been tallied. Overwhelmingly, the people have decided that Anaxagoras should be ostracized from Athens. Oh. Be slow to fall into friendship, but once you do, continue firm and constant. It will be more difficult for me now that Anaxagoras must leave Athens. We were quite close, although he and Pericles were much closer. It's strange, Pericles wasn't here today to defend him. Would Pericles normally defend someone? A good friend? Of course. Yet, Anaxagoras seems pleased with the result. This day has brought more questions than answers. You said you were close. He was like a mentor to me. Many of my best thoughts came to fruition through our conversations. Who are you? Ask anyone and they'll tell you Socrates. But a name gives you nothing. Our actions determine who we are, and every action has its pleasures and its price. With that said, then, who do you claim to be? My name is Cassandra. And still, I don't feel I know you. Perhaps I can find out who you are a different way. You want to know me? Knowledge is the one good in this world. Surely you agree. My samozřejmě můžeme říct, že jsme žoldáci, dychtíme po prachách a takhle, ale samozřejmě na vědění záleží nejvíc. Of course. Knowledge drives everything I do. Then we are the same in that way. Knowledge of when to attack, what weapon to use, or when to use reason instead of violence. Tak, tak. We seem to put our love of knowledge into practice quite differently. I use it how I need to. You are clearly someone who would do whatever you feel is necessary. Perhaps for drachmi, or maybe to further a personal goal. That describes a lot of people. I suppose I'm curious why you did it. How could I not be when you're the reason my friend is being forced to leave the only home he's ever known? I did what I was asked to do. And your needs are greater than those of the man you helped ostracize. Still, you raise a fine point. Who is more responsible? Anaxagoras for getting himself mixed up in this, or you, for simply sealing his fate? To je otázka, no. nevím, no. Fine, I'm more responsible, but I did it because I have one concern, myself. Then I hope you also think about today, about Anaxagoras, about choice. Socrates, there you are. Here I am. You're late. They're all waiting for you. I wish to see Anaxagoras's fate, and so I have. Tell them I'm on my way. Well, it seemed our conversation is at its end. Although I hope it isn't the final one we have. I wouldn't know.
No, OK, dobrá. Střepinový soud máme u konce, dostali jsme docela slušný expy za to. A už nám zbývá jenom jeden z tří úkolů. A to je útěk z Athén. Uvidíme, jestli máme někoho eskortovat, či... On kolikrát napovídá i ten název úkolu. O čem to asi tak bude? Určitě si myslím, že bude někdo v nebezpečí, protože kult kosmosu po něm půjde. Tudíž bude prostě potřeba zdekovat se někam mimo Athény, kde nebude tak na ráně a... My jakože žoldák s výcvikem můžeme pomoci, že jo? A teď už se jenom dostat někam hore. Jo, z druhé strany to vypadá, anebo tady je žebřík. Kudy se dostanu dovnitř? No, je stoprocentně na druhé straně. Jak jinak? Je tady nějaký voják. Stop. I can't let you go any further. It isn't often you see a guard outside of an artist's workshop. I just do what I'm told, stranger. And until I'm told otherwise, no one is going in or out. Oh. Stand aside. This is important. So is keeping people out. Maybe you can see Phidias after his trial, if the people spare his life. Fejda si můj přítel, milenec, posílá mě Perikles. Listen, I'm working for Pericles. He wants me to see Phidias. Well, I'm working for the people of Athens and they want Phidias dead. Now back off or you're dead too. Everyone has a price. How much drachmi is this going to take? Depends how much you have. Oh. Tam přece musí být nějaká možnost. Ale 5 kilo, OK. Here, take it. That'll do just fine. You tell anyone I did this and you're as good as dead. Funny. I was going to say the same to you. Vida, vida. Každý má svou cenu, přesně tak. A je pohlídání. Akorát musím najít toho frajera a nějak ho tady nevidím. Ten bude nejspíš někde tady v té místnosti. Ano, tak kde tě máme? Tak dobře, bude nahoře v patře. A nějak se tam k němu musím dostat, to znamená pěkně po asasínsku. Taky prej ne. Jo, už to vidím, tamhle je. No aspoň to tady trošku vyčoříme za tu námahu. Jo. Tadma se dostanu hore. Parádička. Sorry about that. How did you get past the guard? No one gets past the guard. Relax. Pericles sent me. Praise Athena. I knew he'd send help. I was worried they sent someone after me. He sent me to get you out of Athens. So he knows about the plot. You mean the trial? From what I've seen, you don't stand a chance. Pah, the people love me. I am the Phidias. But there are others. Look. Malaka. It isn't the trial Pericles is saving you from. These are instructions to murder you. Who wrote this? I don't know who to trust. I'm just an artist. I just wanted to create. Please, what am I to do? First, you need to pull yourself together. You're on trial, the people are against you, and now I find that the cult want to kill you. I said pull yourself together! Yes, of course.
Cleon said you're wasting the people's drachmi. If he had his way, he'd serve them your head. Cleon mentioned me? That's going to hurt Pericles. First impiety, now theft, after all we've done for this city. You and Pericles seem close. For Pericles and me, it started with our love of Athens. Our differences push us to greatness. That is true friendship. All right, we need to go. Do you have any idea where I can take you? South of Athens, there's an island called Seriphos. My friend Theras lives there. When I discovered the plot against me, I sent word to him. If anyone can help us, he can. Any clues he has of the cultists' identities, I want them. Yes, yes, anything. A guard! I'll distract them while you sneak out. Meet me tonight to set sail for Seriphos. Don't show your face until you see me at the docks. I understand. You didn't really think I'd let you come and go as you please, did you? Now, where are you? Takže úplatky zatím nepomohly. Nebo vůbec nepomohly. Tak to uděláme tak konc. No ale 500 z nich nedostanu. To je bída. To je bída. Měl jsem ho sejmout hnedka, jak to šlo. A bylo by. No ale frajer naštěstí utekl a já se teď pravděpodobně budu muset dostat k mý lodi, aby ho mohl dopravit na ten ostrov. Takže... jak to bude? Útěk z Athén. Můžu použít rychlé cestování, nebo si sem zaběhnu pěškobusem. Ne tak úplně pěškobusem, vemu to na svým ozovi. Je, hatatitla, je! A je právě, že cestou bych chtěl tu vyhlídku synchronizovat, protože samozřejmě zvýší to citlivost Ikara. A to je důležitá, zvlášť při tom označování. Samozřejmě až dosáhnem 24 vyhlídek, myslím, či kolik to tam je v talentech, tak budu moct Ikara vylepšit, nebo on se možná vylepší sám. Otázkou jenom je, jestli do toho budu muset cpat talentový bod. Asklepiův chrám. Volela, no dobrá. A myslím, že tady už bychom oře mohli nechat být. O, moc pěkný. Svou úlohu splnil a já se teď musím vyškrábat tam nahoru. Což snad nebude nějaký problém. Kovové obruče na sloupech nám posloužily dobře, ale divím se, že se tady nemůžu za nic zachytit. Jo, už to jde po těch sochách, parádička. Tak, lokaci synchronizujeme, co nevidět. No teda, to je teda pořádný město, popravdě. Chrám necháme chrámem a teďkonc už můžeme konečně jít na svou loď. Akorát ona říkala v noci, to znamená, že možná budu nucený popohnat čas, hodit tam nějakou tu meditačku, či uvidíme. Setkej se s Fejdem v noci v přístavu. No zatím noc není, ale teoreticky... Jo. Takže ono nás to stejně navede jakoby tutoriálově lehce. Parádička, máme noc? Good.
You made it. I was beginning to worry. I told you I'd get you out of Athens. So you did. Can your friend be trusted? Theras and I have been friends for a long time. I just sent word telling him where to meet us. Wasting time will only get us into trouble. Let's head to Seriphos while we still can. Tak, tak, nebudeme otálet. Eevee, jak tam kráčí po palubě, masakr. Tak jo, vyplujeme. Rowers, to positions! Nice to have you back, commander. Ale něco mi říká, že stejně nás něco přepadne. To nebude jenom tak. Salvage nearby! No když můžu takhle zrychlit. I've left places I've called home. Tak můžu použít i rychlý cestování. Wow. Ale ta noční hladina, vypadá naprosto božsky. Jo, piráti po mě budou chtít jít, jo. Ty kráso, oni po mě jdou athenský lodě. To je jako vážně. No nic, tak jim zdrhnem. Evidentně jsem nepřítelem státu momentálně, takže... Do you see that volcano? It's pretty hard to miss. Some say there is an entrance to the underworld at the bottom. And what? You enter by diving in it? That's the spirit! A brave Arcadian I once knew had the same idea. And what happened to him? The heat of the flames turned him to ashes before he made it halfway down. I guess some mysteries are best left unexplored. This is a nice ship. You don't have to do that. Do what? Fill the silence. Oh, I wasn't trying to do that at all. I simply don't find myself traveling the seas very often. It can be freeing. Yes, freeing seems to be an accurate word. Although I've begun to feel a bit sick. Lean over the side if you need to. Otherwise, you're cleaning it up. Is your stomach turning as much as mine is? You'll get used to it. We'll reach Seriphos before long. Tak, tak, už jsme skoro tady. A jestli mi poblinkáš palubu, tak dostaneš kýbl rejžák a můžeš začít, frajere. Tak. Akorát to budu muset vzít pravděpodobně ještě z jiné strany. Počkat, vypustíme Ikara. Jo, vezmeme to takhle z této strany, to bude nejlepší. A dáme si sliding. Forward! You're quiet tonight, Barnabas. Sorry. Years ago, on a bright night like this one, my old friend Garros and I were sailing to Samos when we heard our names being sung out in the middle of the darkness. The song was so sweet, we forgot how to sail. It's good to see you alive and well, Phidias. And you, Theras. As you can see, I didn't get here alone. Ah, yes. The kind and thoughtful hero you mentioned in your letter. I'm glad I could get him out alive. And for that heroism, I found some information on a man named Brisson who's plotting Phidias' early demise. Hopefully you can make something of this clue. No to si piš, že jo. Please give Pericles my thanks and my farewell. And be careful. I still believe many in Athens are in danger. That's everything Pericles wanted. Time to return to him and find out what these Athenians know about my mother. 8000 expů, wow. A člen kultu Kosmos, takže odevřeme si nabídku a tady máme jednoho frajera. Takže pana Brisona máme na ostrově Salamina v Attice.
Takže ostrov Salamina. Tady je Attika. Tady je Aegina, ostrov Salamin, Salamis, jasný, takže někde tady se bude nacházet člen kultu. Takže bychom si mohli ukázat, jak to vlastně funguje. My když zjistíme dostatek informací o nějakém kultistovi, tady víme, že nějaké je někde, ale nevíme kde přesně. A když ho teda máme, tak ho pomocí mezerníků odhalíme. I swear on my life, any lives I will take from others. I will not fail the cosmos again. Že už kosmos nesklamu? To byl určitě ten strašpitel, jestli si vzpomínáte na to, na tu infiltraci v tom hadím doupěti, jak jsme tam byli, jak nás odhalili přes ten artefakt, tak tam byl takovej cápek a to je prostě on, který ho chtěl někdo buď zmlátit, anebo možná i zabít. Protože on měl někoho sejmout, ale neměl na to žaludek. Určitě to je on. Jak už to u mladých mužů, kteří byli příliš pohlední, příliš bohatí či obojí, často chodívalo, Brizon žil jako slaboch, kterého ostatní snadno využívali. V kultu spatřoval příležitost tohle všechno změnit. Chtěl být silný, obávaný a uznávaný. Výměnou kosmu slíbil toto. Umučí a zabije každého, kdo se kultu postaví. Až tak? No, zatím se mu to asi moc nedaří. My ho můžeme mezerníkem sledovat a tím pádem se nám tady takhle krásně žlutě označí a zároveň se nám označí i na mapě přímo. Takže někde tady v těchto místech, tady je otazníček, takže budu předpokládat, že tam bude nějaká pevnost, se nachází i tenhle ten neřád. Periklovo sympózium. No. Popravdě, já ho ani tak jako označenýho mít nemusím. Nebudem ho teďka sledovat, ale máme už dva takové členy na mapě, můžem si jich odkryt víc, ale není to teďka zrovna předmětem mého bádání. Podíváme se tady na vývězku, jestli tady není něco hezkýho. Je tady zakázka. A tady taky. Proč by ne? Zakázky vzít můžem. Ty nám neuškodí, navíc tyhle ty konkrétně nejsou na čas, takže opět není problém. Ale my se teď konc máme dostat kam? Zpátky do Athén, protože je tady to Periklovo sympózium. Dobře, tady máme i vedlejší úkol, rád bych si ho udělal, ale... Důležitější věc je tahle ta vyhlídka. Já teďka chci dokončit, řekněme, ten hlavní quest s tím Periklem. Takže tenhle vedlejšák si necháme na jindy. Synchronizujeme tady tu vyhlídku. Portneme se zpátky do Athén. No a pak, když budeme mít čas, nebo až budeme chtít dělat vedlejší úkoly, tak se sem kdykoliv můžeme portnout, protože už tady tu vyhlídku budeme mít synchronizovanou. Nebude to žádný problém. Tak, les Cassandro, les. Máme důležitou schůzku, kterou nesmíme zmeškat. Tamhle jsou ty hory, je docela zasněžený. Otázkou je, jestli se vůbec dostaneme do nějaký takový lokace, kde bude sníh. Uvidíme, necháme se překvapit. Ale nyní, dokonce jsou tady dva úkoly, třeba tam ještě nějaký přibydou, tady už taky je nějaký další. Nyní se pokusím dostat sem konc. Koukám, písečný záliv nemá žádnou vyhlídku, no nic, tak to budeme muset průbnout přímo semka na Athéninu sochu. Z ní se skočíme dolů a povalíme plamenomet. Podpali pevno, že... Hořící projektily. Vyráběli. Zajímavé.
Jo, to jsou nějaký řečičky k tomu vedlejšáčku. Wow, tady se můžu dostat dolů. Super. Doufám, že i tady bude nějaká taková zkratečka. A obávám se, že ne. Je to škoda, celkem by se to tady hodilo. A ani tady nemáme nic jako... Žádnou kupku sena, do který bychom mohli hupsnout, a přitom tady z té skály to tak krásně vybízí. Hodí tam ten skok důvěry. Zaplachtit si pěkně vzduchem. Volala, stráže. Dostan se do Periklova domu, aha. Ono to asi bude tak trošku jako... Hlídaný? Ne, nebude to hlídaný. Je to v cajku. Rovnou takhle na hulváta. Kozy ven. Phoebe! You said you weren't coming back to Kefalonia, so I decided to leave too. I said I wouldn't be coming back. But I don't remember saying you should leave. Well, here I am. Ale já jsem jí neříkal, že se nevrátím. Já jsem říkal, že se tam určitě setkáme. Zajímavý. How did you even get here, Phoebe? Well, I did make some drachmi working for Marcos. So you paid someone to bring you to Athens? Not exactly. Phoebe. I needed a drachmi for when I arrived. I couldn't use it all to leave, and I didn't want to wait any longer. So I sneaked černý on the ship. Pasažer. Don't worry, nobody saw. I just can't believe you made it. I don't remember much of Athens from when I was a baby. But every once in a while, something feels familiar. It's nice. I can't believe you're here. Me either. I can't believe we both made it to Athens. It's so much different from Kefalonia. But what are you doing here? I'm here to get you ready. I have to make sure you leave all your weapons and change into these clothes. So you somehow work here? For Pericles? No, for Aspasia. I don't understand why I have to change. It's just what you do here. I felt weird at first, but you forget about it pretty fast. And my weapons? Don't worry, I'll take care of them. You don't want to scare people in there. Tak, well, tak. How is it you're working for Aspasia? Well, I did get into a little bit of trouble after I got to Athens. I may have been a leader of a small group of orphans that tried to cheat Aspasia. We didn't know it was her, though. And you convinced her to hire you? No, she asked me on her own. That was lucky. I think I'm ready to go in. You can't! Not like that, anyway. The Athenians like it best when you try to fit in. But don't worry, I have just the outfit for you. Ježiš, to zase bude. I'll get changed. Promise you'll take care of my things? Yep. Leave your weapons in the corner and I'll come back when you're done. Jo, Phoebe, můžeme věřit. To je naše stará kámoška z Kefalonie. Wow. Now you look like everyone else. You say that like it's a good thing. It is. If you want them to take you seriously, this is the easiest way. Trust me. Is that everything? You're all ready to go in. Don't worry. You've done scarier things than this. I'm struggling to think of any right now. Are you sure I can't keep just one weapon with me? No weapons. Now hurry and go in. Oh, and don't leave without saying bye. Jak to Kassandře hnedka sekne. Nedělal bych se, kdyby tady zbouchla nějakýho frajírka zase. Nějaký ten románeček už tak dlouho nebyl. A nejspíš tady bude hodně konverzací. Here, Cassandra. The mighty mercenary and traveler has finally made her grand entrance. Only slightly late, too. Herodotus! Athenians have no problem letting me know when I'm not welcome. It's a relief to see your friendly face. Don't let the company here tonight intimidate you. I won't. Pericles is no king. He needs these guests to love him so that the people love him. And they, in turn, need Pericles.
You're no different from any of them. Do you really think these people will help me? They will if you get them to trust you. And you've wisely dressed for the occasion. Appearing trustworthy is the most important part of being trusted, after all. Now then, come, let me introduce you to everyone. Takže rozhodnutí jsme udělali dobrý, že jsme se převlíkli. But this group holds the way to the future on the tip of their opinionated tongues. No dobrá. Ah, Sophocles and Euripides, for example. Two of the most celebrated playwrights to date. No one can throw stones as far as they can. They appear to be locked in some kind of intellectual struggle, as is their way. He's a writer of comedies, of all things. Comedies, Euripides. I've heard of Sophocles. In my line of work, it pays to know who the richest and most famous men are. Hermippos has also written his fair share of comedies. You should drink more. Lately, his attitudes have garnered him more notice than his works. However, the fellow beside him, Protagoras, is a sophist worthy of as much praise as the great Socrates himself. Inviting Socrates seems like a good way to ruin everyone's night. I'm surprised they would let him in the door. Oh, don't let Socrates get under your skin. At least he wore shoes for the occasion. And the poor thing gesticulating like an ape is Thrasymachus. If you listen closely, you'll notice he and Socrates are actually arguing the same points. But the wind from his wild gestures deafens him to critique. That isn't at all what I mean. Where is Pericles? Oh, he never attends his own parties. Which reminds me, there's something I need to get his help with. Vile Socrates, Ježiši. Always appearing where I least expect him. Warrior, protect me from his amorous gaze. Oh, Alcibiades, this is not a time for jealousy, but for love. Schov si ty pempersky a běž prudit jinam. Oh, až tak? Wow. Let's not use Alcibiades as an example. Be good and don't drink too much. So, tell me, what does a mystios like you think of a party like this? This party could be fun. Alcibiades drinks like a Spartan. Maybe he fights like one too. If I could suggest anything, please don't start a fight or end one. Thank you, Herodotus. Now, if you'll excuse me, Pericles is here somewhere, and I need to prepare him. If he's alone, I'll tell him what your brother said. Agreed. Pericles needs to know. I'll stay here and look for clues. I hope they know something about your mother. Me too. Tak dobrá, máme se vyptat na svoji mátinu, ale vyptáme se až v příštím díle, v dnešním to bude všecko, tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování Assassin's Creed Odyssey se budu těšit. Čau.